V Severočeském divadle v Ústí nad Labem začal ve středu 19. listopadu slavnostním koncertem 47. ročník mezinárodní hudební soutěže Virtuosi per musica di pianoforte. Soutěž pořádají kulturní středisko města Ústí nad Labem a základní umělecká škola Evirandové za významné podpory Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, Ministerstva kultury, Ústeckého kraje a statutárního města Ústí nad Labem. Solistou dnešního večera byl Elias Porojan, loňský absolutní vítěz. Elias přijel z Německa. Zahrál Mendelssohnův klavírní koncert G-moll za doprovodu orchestru Severočeského divadla. Dirigentem tohoto koncertu byl pan Norbert Baxa. Návštěvníci nepustili Eliase z jeviště, musel se děkovat, myslím, že 4x, 5x. Už jsme mysleli, že bude muset dávat přídavek. Věřil jsem, že má něco připraveného, ale na přídavek bohužel už nedošlo. I samotní soutěžící v letošním ročníku Virtuosi per musica di pianoforte se tak mohli přímo seznámit s uměním absolutního vítěze 46. klání a snad si i nechat inspirovat pro dosažení vlastního úspěchu. Letos se do prestižní soutěže přihlásilo takřka symbolicky 47 mladých lidí ve věku od 9 do 15 let ze 17 zemí světa. Soutěžíme ve 4 kategoriích, soutěž začíná v 9:15, porota už je připravená, dnes jsme měli dlouhé jednání s porotou, kde si vysvětlovali porotci, jak se bude bodovat a vůbec organizační průběh celé soutěže. V pátek od rána probíhá druhé kolo této soutěže, do kterého se bohužel nemůžou logicky dostat všichni soutěžící, ale takový je život a taková je soutěž. A v pátek večer v 18 hodin proběhne slavnostní předání cen, po kterém bude následovat koncert vítězů. Na tento koncert vítězů je možno si ještě zakoupit pár vstupenek do Severočeského divadla opery a baletu.